Takže čau, čau, já vás všechny zdravím. Tady ahoj, Lumír. Já taky. Ahoj, ahoj, máme krásné slunečné počasí a dnes jsme se rozhodli, je to neplánovaná akce, dneska se konečně vydáme do opuštěného autoservisu, jestli to říkám správně. Ano, přesně tak. Takže jdeme do opuštěného servisu. A tam... přitom hrajeme bedny. Ano, hrajeme bedny, takže doufám, že tam něco hele vletne. Volné točky na typ sportu. A je to tady, paráda, takže je to tam. 3 koruny doma. Takže super, říkám, je to opuštěné už nějakou dobu. A co jsem tam skvotoval. No, asi jo. Jo. Aha. Asi tak 2 měsíce. 2 měsíce? Asi 2 měsíce. Tak, to masakr, no. Co se dá dělat? No. Každopádně bych vám chtěl říci, co vím já, a potom tady verzi kolegy. Co já jsem slyšel, že prý údajně ten majitel tam prý něco svařoval a že to chytlo a potom neměl prostě peníze na to, aby to dal zase zpátky dohromady, ale pravda je asi jiná. A to... není to pravda. Vyhořelo to kvůli tomu, že už to bylo další dobu zavřené, toho původního majitele zavřeli za nějaké podvody nebo za něco takového. A potom, co už to bylo opuštěné, tak tam bydlel nějaký frajer právě v opuštěné dodávce, která byla ve vnitřku. A protože se to dohmátli nějací tady sígři z Valmezu, tak tu dodávku zapálili a i s ním vevnitř. Teda borec to přežil, ale jako vyzdrhal s tama. No. Tak, ale potom to vyhořelo. Chytli tam prostě další věci a takhle, týpek se tam vyzdrhal. A frajeři samozřejmě zdrhli taky ještě dřív, než se ten týpek zbudil, že jo? No a takže tak, no, potom to hořelo, hasiči prostě a takhle. No a potom to ještě vyhořelo jednou, teďka nedávno. Jo. Docela, jo. To jsem taky zase slyšel, že? Tam někdo, já nevím, jestli tam zkoušeli vařit perník nebo něco takového, ale chytli tam právě, tam byly ještě tlakové láhve s tím svařovacím plynem a tak. A to tam vybuchlo a od toho jsou ty dveře právě tam rozražené a všecko. Takže já bych tam šel asi tady zadem, protože když půjdeme předem, tak to bude propal a všichni nás uvidí tady, takže... jakože mě to celkem jedno, protože stejně tady ta lokace je propálená, chtěl jsem právě říct. Jako to jo, ale vzhledem k tomu, že jsem tam bydlel, tak... jo, takhle. Jo, tak asi půjdeme zadem radši. Hele, jo, půjdeme zadem, ale ještě já jim ukážu jenom, kde to je, protože myslím, že to je úplně jedno, ne? Jo, v pohodě. Já si upalím cigáro mezi tím a dobře. Počkám ty tady za rohem. Tady jo, dobře, takže za rohem, OK. Tak děkuju. Takže dámy a pánové, já vám ukážu, kde se to nachází v tom Valmezu. A je to vlastně kousek, je tady taková hospoda tady nahoře. A když si dáme vlastně dolů, tak je tam ovoce centrum doprava, mírně doprava je ovoce centrum a směr integrovaná škola. A zde se vlastně už nachází ten autoservis, jdeme teď kolem něho. Jo, právě že na YouTube to nikdo neukázal, já to nechápu proč, to není nic tajného. A je to tady hned od cesty, prostě dennodenně kolem toho projede hrozně moc řidičů. A tak tady malinké vyrušení, no nevadí. Každopádně pokračujeme, jak říkám. Je to tady vybité, je to opuštěné, prostě to tady zhořelo. Prostě tady hořelo, že dokonce prý 2x. A říkám, je to tady hned od cesty, tady hned od křižovatky, no, takže to vidíte. A jsou tam různí, chodí tam i bezdomovci a tak, prostě různě spát a přebývat, je to prostě masakr, jo, tak říkám, je to tady od cesty, můžete se podívat kolem mě. Jo, kdo zná Valašské Meziříčí, tak určitě bude vědět na 100%. A když tak vám ještě potom můžu hodit třeba fotku mapy. Třeba, takže tak, no nic, my tam půjdeme ze zadní části. My jsme tak nápadní. Že teda tam zadní vchod, takže paráda. A... tady se vyhrávají ty krása. Já zdravím Jakuba, Jacoba z Křižné, čau čau, Křižná, zdraví Křižnou, zdravím Jakubu, Simu, Fromena, hraj a tak dále, všichni už mě znáte, tak jdeme na to. Jdeme na to, dámy a pánové, zadní vchod. Mm-hmm.
Jo? Doufám, že se nám nic nestane. Kurka, mikrovlnka, to už asi určitě nepojede. No a tady, tehda, tady na tom kartonu někdo ležel. Ve videu od Palvátora. Dávaj si bacha, protože jsem to nevím, jestli bych tě neměl podržet možná. Takový remix. Dámy a pánové, tak jsme tady. Zde je ta červená dodávka, která údajně vyhořela společně s jednou osobou. Tak to je sakr. Tady to hřele. Tady celé rozbité mnohem víc, než když jsem tady já zkoušel. No vypadá to tady katastrofálně. Tak to je masakr. Ty kraso, nenosí tady lidi věci? Jsme tak? Jo. To se hodí, no. Tady byly madračky, takže já jsem si tam vzal madračky. Tam byly madrace, jo. A měl jsem kámo luxusní ležení. Jo. Ne, však já ti věřím. Nechápe, představte si, že tady prostě někdo spal. Oni ho prostě normálně zapálili. Předtím to bylo vyhořené ta dodávka ještě míň trochu, než tady vyhořené teďka. Třeba ty přední sedačky nebyly tak ohořené, prostě to bude. Mhm. No tak. No já jsem teda vyskutoval tady, že to bude nic myslí. Mhm. A tam byl Aja Hrizi, jsem se netrpěl. Jo. Ale spáchnu, že musím ho hlavit. Ty krás. To je silná, to je to nejde. No, tady jsou garážové vrata. Těch je fakt škoda. Vidíte, pneu servis, prodej pneu. Je vlastně pohled s tím má. Jo, tam je ten vozík. To jsem teda nečekal, že by ten vozík tady ještě byl. A divím se, že ho ještě někdo nevzal. To se divím. Pneumatik je tady požehnaný, dámy a pánové. A tady dole to je masakr. Kdyby se napustilo, tak by to mohl být bazén. Jo, takže takhle to tady vypadá, to je síla. Co krás. Nějaký regál, pneumatiky. Těch pneumatik je tady fakt hodně, já pevně věřím, že by se dalo něco použít, nějaký vysavač. To není možná tohle. No, dámy a pánové, není to škoda to nechat jenom tak ladem. To je opravdu velký kus prostoru. To tady je snad normálně pila, hele. Okružní pila na dřevo, je to možné? Nějaké staré televize. Víte, to je vozík jako blázen. Ty krása. Taková gumy ještě dobré na jo, bylo tady hodně víc, jo. Je takhle. Sedím, že to teda nějak zabezpečené tady. Je, ale ten, mi vysvětlí ten vozík. To je škoda, tyjo, to je jako... No a i ta cirkulárka, to jsem říkal, no, to je jako masakr. Tady dole ještě někde bych tak... Do karimat, ale tyjo. Co tam je vody, jak to má, jak to je může pršet? No, asi jo, protíká to, no. To se drží prostě na střeši asi, když chcela před tím. Co jo, no. Televize.
Ale řekni, není to škoda toho prostoru tady? Tady by se vyklidilo nějaký... Co to je? Je to masakr. Teď je to na mě kapavé. To žádné? Ty krása. Kape na telefon. No, jdem se podívat do další místnosti tady. Jako jasné, ale tak projdu to, no, když jsem tady. Fakt? Jo, jo. Ty kráso. Co to je vybrakovaný monitor? Co to je brutal? To je žádný vlastně. Ten stůl byl normálně v pohodě, víš, ale to nebylo vůbec minulé nic. Tam byly ty kamaty, které tam leží, tak ten má jsou funkční prostě. Jo. V těch jsem si to pěl prostě. Tady byl hajzl, vole, jak tady. Jo, tam jsem se chtěl taky vlézt, ale tam je to takové... No, však jasná, tak hajzl, zkusím, jestli... Palvátor se tady taky dobýval. To je teďka nový youtuber. To je vlastně masakr. Jo, to tady to smrý. To je masakr. Jo. Tady záchod, jakýsi boiler nebo co, flašky. Ty krosu, to je masakr. No ještě, že jsem v monterkách, protože jsem viděl, že je to tady hnus, že zrovna čisté to tady není. Jako pekáč, jo. Je, to se zrovna hodí. No, to berem domů. Nevadí, máme tady nějaký vajnost? Kurva, prázdné, už to vychlastali, nic nenechali. To možné? Já jsem na tebe čekal, tak jsem našel víno, ty vole. Akorát dějte se, no moje rifle. No, podívej se do té bedny třeba tady. Co je v té bedně, no? Co bude za překvapení? Cože? Víš to? Takových beden jsme odsaď odnesli, ty vědesko o širokém, vole, a to normálně do sběru. Jakýsi řetí to zubane. Toho tady bylo, takových beden tady bylo hodně, víc, víc než 20. Fakt? Ty krása. Kruc to tady je. Samozřejmě prázdné, že? O, jaká ještě svačina. To je prostě masakr. Pito, oni to nechají takhle prostě zívat prázdnotou a hotovo. Tomu nerozumím. Jo, když mě tady vyhnali, vole, tak mě vyhnali s tím, že Boris tady začal vyklízet nějaké věci, on tady měl třeba drahé lešení. Jo, takhle. Tak to lešení odsaď brali a přitom mi řekli, že mě tady načapal ten majitel, takže je to magar, že chodí s bouchačkou, že by mě k ní zastřelil. Cože? Tak já jsem se odsaď... Ty kros. Jsi dělal srandu, ne? Na nic, tak to by bylo všechno, dámy a pánové. Myslím, že jsme to docela detailně prošli celé. Nikoho jsme tady nepotkali, je to dobrý. Ale by mě zajímalo teda, jo, ještě jsem se chtěl zeptat, jak jsi zmiňoval, že je tady nějaká duchovná energie. Jo, tady právě, jak je ten hajzl, tak tam kapalo. No. A když pršelo? No. Tak šli slyšet normálně hlasy. Cože? Takže hlasy. Normálně se mohu povídat. Ty krosu, slyšíte to? Normálně tam kapalo a byly slyšet hlasy, tak to je... Když kapky prostě padaly, tak to úplně normálně... To si slyšel slova, normálně z toho. Fakt? Ale když jsi s nima začal bavit, tak si s toho normálně začali bavit. A je to, že to nevím, co budu dělat teda jako... Tohle je zrovna jedna z těch madrací, na kterých jsem stál. Jo?
Jo, už ho vidím. Tam bude tam, no. Jenom si vytěžka čas, jo. Takhle, no, tak může už je to pryč. Tak jo, já jsem tehdy vydával podporu ve zaměstnanosti. A úplně jsem měl každý měsíc prostě dost na to, abych si užíval prostě celý měsíc bez jakýchkoliv závazků, bez žádný nájem, prostě nic. Takže je to vlastně, já jsem se měl elektrál tady, ale nikdo nechodil, prostě nikdo o tom nevěděl. Že to je z jakého roku? 2010? Jsi dělal, že jsem jako 12 let, jo? Makr. No, 12 let, jo, říkáš. Ty krása. No, masakr. No nic, tak se rozloučíme. Ale tak já moc děkuju. Spoluúčast tady na tom mini urbexu. A příště se zase uvidíme u něčeho většího. Každopádně to můžete očekávat. A zatím čau. Takže jsme na konci. Jak jste mohli slyšet, tak se stala velká tragédie a to, že tam někdo zemřel. Určitá osoba, nevíme přesně kdo, ale spal v té červené dodávce, která je tam doteď. A je to neskutečné, že tohle někdo udělal. To je prostě k nevěření a nemám slov. Tohle je opravdu síla a jsem z toho hotovej, no. To jsem nečekal teda, no. A ještě je tam nějaká ta duchovná energie, když tam kape. Takže jsou tam nějaké hlasy, které s váma komunikují, takže asi tak. Já vám děkuji za vaši pozornost. A mějte se fajn a zase někdy příště. Čau.